Blanka Radvaňská měla výbornou kamarádku a zároveň spolupracovnici Beatu. Obě vdané ženy se spolu s manželi navštěvovaly a často trávily společné rodinné víkendy. Beatě se líbil manžel Blanky Jiří. Začala spřádat plány, jak ho získat pro sebe. Jiří Radvaňský vzal ale včas zpátečku. Ukřivděná Beata zosnovala plán, jak dosáhnout svého. Narafičila na svou kamarádku krádež peněz v bance, kde obě pracovali. Snad doufala, že se k ní Jiří vrátí. Toužila prostě po sladké pomstě. A nebo to všechno bylo úplně jinak. Rozhodnout musí soudce Alexandr. Zahajuji jednání v právní věci Richarda Batěka, zástupce banky Olympia, proti Blance Radvaňské ve věci krádeže podle ustanovení paragrafu 205 trestního zákona. Pane navrhovateli, postavte se. Trváte na svém návrhu tak, jak byl písemně doručen soudu, nebo je chcete nějak pozměnit či doplnit? Trvám na něm tak, jak je, nechceme měnit vůbec nic. Dobře, děkuji, posaďte se. Richard Batěk zastupuje jako ředitel svou banku. Pokladní Radvaňskou považovala za spolehlivou a svědomitou pracovnici. O to víc ho překvapilo udání Beaty Lavantové, která viděla, jak Radvaňská odcizila z pokladny 500 tisíc korun. Nemohl udělat nic jiného, než zlodějku propustit a soudně požadovat vrácení ukradené sumy peněz. Stále ale poklesku pokladní nemůže uvěřit. Nemůžu se z toho vzpamatovat. Moje nejlepší kamarádka mi bodne kudlu do zad. A ještě se mi pokusí odloudit manžela. No, to bych ji ještě odpustila. Ale že na mě hodí krádež, to je neodpustitelné. Ale já se budu hájit. Paní odpůrkyně, postavte se. Vy s podaným návrhem nesouhlasíte? Pane soudce, já nemůžu souhlasit s něčím, co jsem neprovedla. Dobře. Takže nesouhlasím. Nesouhlasíte, děkuji. Blanka Radvaňská se zhroutila. Patřila k nejspolehlivějším zaměstnankyním banky. Proto taky mohla pracovat v pokladně. Najednou dostala výpověď a teď je ještě žalovaná za krádež. To přece není možné. To se musí vysvětlit. Přece musí existovat nějaká spravedlnost. Za co se Beata mstí? Jak si může vymyslet takovou špinavost? Celé to nechápem. Paní Radvanské jsem naprosto důvěroval. Je to celá velmi nepříjemná situace. Asi u něj došlo k nějakému zkratu. No ale jako zástupce banky musím postupovat striktně podle předpisů banky. Už nech to máme za sebou. Pane právní zástupce, navrhovatele, předneste prosím váš návrh. Ano, děkuji. Vážený soude, navrhovatel se domáhá zaplacení náhrady škody ve výši 500 000 korun, která vznikla tak, že odpůrkyně odcizila tuto částku z pokladny banky. Odpůrkyně byla pokladní u navrhovatele. K navrhovateli dne 10.7.2018 se dostavila zaměstnankyně Beata Lavantová a oznámila, že byla svědkem, jak odpůrkyně Blanka Radvaňská odcizila z trezoru banky blíže neurčený větší obnos peněz. Okamžitě byla provedena inventura, po které se zjistilo, že z trezoru navrhovatele byl odcizen balíček bankovek celkem v hodnotě 500 tisíc korun. A odpůrkyně nebyla schopna vysvětlit, co se stalo s touto částkou. Dostala okamžitou výpověď z pracovního poměru, který přijela. Bránila se však, že manko v pokladně nespůsobila. Je jasné, že k odcizení došlo 9. července 2018 a za škodu odpovídá odpůrkyně. Navrhovatel dokládá žalobu protokolem o provedené inventuře ze dne 10. července 2018 a výpovědi z pracovního poměru Blanky Radvaňské. Žádáme navrácení uvedené částky peněz a odpovídající trest odpůrkyni za krádež. Dobrá, děkuji, pane navrhovateli. Postavte se. Nyní se vy sám můžete vyjádřit k podanému návrhu. No, v podstatě za mě je to úplně jasná záležitost. Nemám čo. Dobře, až vyslechneme všechny strany, potom pravděpodobně se bude jednat o jasnou záležitost a o tom opravdu bude rozhodovat soud. Zdali je to jasná záležitost nebo nikoliv. Jak dlouho ve vaší bance pracovala tady paní odpůrkyně? Je to prakticky už 5 rokov. Ano, celou tu dobu jste byl s její prací spokojen?
No, viete, v pokladni, v banke pracujú vždycky ľudia, ktorí sú precízni, rýchli, presní. Tak asi toľko k tomu. Dobře, a to všechno paní odpůrkyně splňovala, ano nebo ne? Ano. Dá se povedať, že jsem s ňou byl celou dobu spokojený. Takže neměl jste v průběhu těch 5 let nějaké pochyby o její spolehlivosti? Naopak, byl jsem s ňou velmi spokojný. Dokonca paní, keď se starala o malé dieťa, tak nevykazovala prakticky žádné absencie v práci. A jak na vás zapůsobilo to oznámení, že paní odpůrkyně se dopustila krádeže? No, neveril jsem tomu, ale samozřejmě tím, že zastupujem bankový inštitút, tak jsem musel striktně postupovat podle předpisů a nariadil jsem inventuru. Dobře, a kdo vás upozornil na to, že paní odpůrkyně vzala z pokladny 500 tisíc korun? No tak byla to její kolegyňa, alebo teda naša kolegyňa, paní Beata Levantová. Ano, a jak paní odpůrkyně reagovala na to, když inventura prokázala, že v pokladně opravdu chybí o něch 500 tisíc korun? No, byla v šoku, stále tvrdila prostě, že muselo dojít k nějakému omylu, ale fakta jsou fakta prostě. Ano. To chápu. Jaký krok z vaší strany tedy následoval? No tak já jako zástupce bankového institutu musím postupovat striktně podle interních nariadení banky a musel jsem zajistit důkaz prostě tak, že jsem nariadil inventuru. Dobře, a dostala tedy paní ano, zjistili jsme renonc, o který se tu 1,5 miliona korun a... Ano, to už bylo řečeno. Musel jsem paní dát výpověď. Ano, to jsem chtěl slyšet, jak jste reagoval na tohleto. Ano. Takže dostala výpověď a teď se chci zeptat, jak na tuto situaci, na tento moment tedy reagovala paní odpůrkyně? No... Přijala ji s klidem, nebo? No, přijala, no, moc jinou možnost nemala v podstatě. Viděl jsem na ně, jak je v šoku, ale bohužel fakta jsou fakta. Nedám dobře, se, děkuji. Mně to prozatím stačí, pane navrhovateli, můžete se posadit. Paní právní zástupkyně odpůrkyně, předneste prosím váš protinávrh. Děkuji. Vážený soude, inventura pokladny potvrdila, že částka 500 tisíc korun skutečně chybí. Zodpovědnost nese moje mandantka, což si samozřejmě uvědomuje. Ovšem její celkový morální profil, pracovní nasazení, rodinné zázemí a povahové vlastnosti téměř vylučují, že by se dopustila takovéhoto poklesku, který ji pasuje mezi zloděje. Logická otázka tedy zůstává, kdo tyto peníze odcizil, kam ty peníze zmizely. Neexistuje snad ještě nějaká jiná možnost než do očí bijící krádež? Moje mandantka tyto peníze nutně nepotřebovala, není v žádné dluhové pasti, ani nepatří mezi rozmařilé lidi, kteří si chtějí jenom užívat život. Takže zároveň musíme konstatovat, že s žalobou nesouhlasíme a hodláme v průběhu líčení dokázat, že odpůrkyně se krádeže nedopustila. To je z naší strany vše. Dobře, děkuji. Paní odpůrkyně, postavte se. Teď se můžete vy osobně vyjádřit k podanému návrhu. Pane soudce, já tomu stále nerozumím. Dobře, nerozumíte tomu, ale podle pana navrhovatele inventura zjistila, že v pokladně opravdu chybí 500 tisíc korun. Jak nám to vysvětlíte? Ano, to máte pravdu. Kdyby chyběly 2 koruny, tak se to nějak dá vysvětlit. Ale že chybí 500 tisíc, manko, to opravdu nerozumím tomu. A na čí popud byla inventura prováděna? Na pana ředitele. Popud. Dobře. Šlo o pravidelnou inventuru nebo o kontrolu na základě nějakého udání? Šlo o to, že moje přítelkyně Beata řekla, že viděla mě, jak jsem ty peníze odcizila. Takže na základě udání. Takže na základě udání vaší přítelkyně, ano? Upozornění, jo. Dobře. Byla jste v poslední době v nějaké finanční tísni? Určitě ne, nebo nevím o tom, ale pokud budu muset splatit ty peníze, tak určitě v tísni budu.
Dobrá. Mně to prozatím stačí. Pane právní zástupce navrhovatele, máte nějaké otázky na paní odpůrkyni? Prosím. Já bych se rád zeptal, už jste to vlastně částečně nakousl, měl jste v minulosti nějaké finanční problémy? Nevím o tom, ne. Máme zjištěno, že jste si s manželem vzali hypotéku na dům a málem vás zastavila exekuce, protože několik měsíců nebylo spláceno. Prosím vás, to byla nehoda. Můj muž rok pracoval v cizině, takže nějakým nevysvětlitelným způsobem neodcházely peníze, jak měly, ale to už je všechno vyřešené. Určitě. Dobře, ale hypotéku máte stále a teď splácíte. Dobře. Ano. Je pravdou, že jste museli prodat i luxusní automobil? My jsme nemuseli prodat luxusní automobil, my jsme si chtěli koupit nový automobil, protože se nám narodila dcerka. Chtěli jsme úspornější a pohodlnější. Prosím vás, kam na to chodíte? No tak máme své zdroje, ale tady se ptám já, ne vy. To je příprava k tomuto soudnímu jednání. Dobře, k čemu jste potřebovala o něch zmiňovaných 500 000 korun? Prosím vás, já jsem ty peníze nepotřebovala. K čemu byste potřebovala? K ničemu. My se máme s manželem dobře. Vy tady vycházíte z toho, že jsem to ukradla já, ale já jsem to nebyla. Dobře, dobře, zatím všechno ale mluví proti vám, protože se mohl tady někdo vloudit do pokladny, tedy asi nějaká nadpřirozená bytost, nevím, jak to v bance přesně chodí, promiňte mi ten výraz, ale vy jste zatím neposkytla žádné pádné argumenty, které by hovořily pro vás, že de facto jste ty peníze nevzala. Jestli mi rozumíte. Tady nemáme se čeho chytit a samozřejmě takový objem peněz, který tam v té pokladně byl, tak to je přece velké lákadlo v nestřeženém okamžiku si de facto ty peníze přivlastnit neboli ukrást. Nemám dalších otázek. Dobrá, děkuji. Paní doktorko, máte vy nějaké otázky na svou mandantku? Jistě, mám otázky na moji mandantku. Můj kolega se sice na dnešní jednání připravoval, ale kladl vám otázky pouze na bázi jakýchsi hypotéz, což je nepřípustné, ale dobře, přejdu to. Paní odpůrkyně, uzavíráte vždycky pokladnu sama? Ano, ano. Nikdy se u uzavírání pokladny neobjevil žádný z vašich spolupracovníků? No víte, když nad tím tak přemýšlím, tak jediný, kdo za mnou mohl přijít a chodil, byla ta moje přítelkyně Beata. A proč? Protože jsme měli vždycky cestu spolu domů, takže jsme šli společně a vždycky jsme si přitom popovídali. O čem jste se bavili, o čem jste si povídali? O tom, co budeme třeba dělat o víkendu, protože my jsme hodně často jezdili s našimi manželi někam. Takže moment, vy mluvíte nyní v minulém čase, to znamená, že už se nyní nestýkáte? Ne, už se nestýkáme. Aha. Vy máte snad nějaký důvod se na přítelkyni zlobit, nebo měla jste důvod se na ní nějak zlobit? Měla jsem velký důvod se na ní zlobit, protože v jistou dobu tak nějak ochladly naše schůzky a nevídali jsme se. Proč? O co šlo? Můj muž se mi přiznal, že měl s Beatou krátký románek. Aha. Ale pak to hnedka ukončil, protože řekl, že miluje mě a že to pro něj nic neznamenalo, takže... Takže chcete říct, že váš muž měl mimo manželský poměr s vaší kolegyní. Předpokládám, že v tu dobu se vaše rodiny tady přestaly stýkat právě z tohoto důvodu. Ne. Já jsem Beatě neřekla, že o tom vím. Aha. Tak proč jste se tady přestali stýkat? Chtěla jsem být ostražitější a... Nějak jsem neměla už potřebu. Rozumím tomu. Takže byste o tom své kamarádce, o tom, že víte vy o tom románku, nic neřekla. Ne. Můžete nám říct, nemohly ty peníze mít nějakou souvislost právě tady s tímto románkem? Od vás vím, že váš muž tady tento románek ukončil. Víte, chvilku jsem si říkala, že by to mohla být spoura od ní za to, že můj muž zůstal se mnou. Myslíte, že se vám chtěla pomstit? Beru to možná jako takový akt pomsty za to, že manžel zůstal. Myslíte si, že ty peníze tím pádem mohla vzít ona? Myslím tedy vaše kolegyně. Ráda bych se mýlila, ale jiná možnost asi není ani. A proč by se měla mstít zrovna vám? Protože pokud vím, tak ten románek ukončil váš muž. No, protože třeba se bála, třeba si myslela, že...
se dostanu do vězení, nebo že muž to se mnou nezvládne tuto situaci a odejde a pak se vrátí k ní. Jasně, tomu rozumím. Paní odporkyně, 9.7.2018, když jste uzavírala pokladnu, byla tam s vámi vaše přítelkyně? Ano, byla. Uhum. A nespomínáte si, vy jste byla celou dobu u té pokladny, nebo jste se třeba na chvíli vzdálila? No víte, na chviličku jsem odběhla do šatny a to teda uznávám, že to jsem neměla udělat a za to si ponesu plnou odpovědnost. Ale peníze jsem nikdy neukradla. No, ta inventura dopadla jako dopadla, prosím pěkně. No. Ale já to nebyla. Rád bych tomu věřil. Paní odpůrkyně, je pravdou, že jste tedy pochybila, že jste se vzdálila samozřejmě od pokladny, to není rozporu. Nicméně, proč jste odešla? No, protože moje kamarádka Beata za mnou přišla a chtěla ode mě náplast na nohu, protože víte, když děláte v bance, tak vás vaše nohy trpí, protože nosíte pořád podpatky nebo balerinky. No a ona věděla, že já tyhle náplasti nosím v kabelce pořád. Takže si pro ně přišla a nepatrnou chviličku jsem odběhla, ale myslela jsem si, že když tam zůstala moje nejlepší přítelkyně a kolegyně, takže je všechno v pořádku. Tak z toho mě napadá jedna jediná otázka. Myslíte si, že to mohl být záměr od kolegyně, že vás vylákala od pokladny, protože věděla, že ty náplasti máte, abyste odešla, tedy vzálila se od těch peněz a ona je v tu chvíli mohla ukrást? Víte, hrozně ráda bych se mýlila, ale jinak si to nedokážu vysvětlit, takže myslím, že ano. Dobře, když jste se tedy vrátila, byla vaše kolegyně paní Levantová na stejném místě, jak když jste odcházela? To si takhle přesně nevybavuji, ale myslím, že ano. Jak jsem řekla, není rozporu, že vy jste porušila předpis, nicméně vznikla chvíle, díky tomu, že vy jste porušila předpis, vznikla přesně chvíle, kdy tyto peníze mohl odcizit někdo jiný, konkrétně tedy paní Levantová, nikoliv vy. Vážený soude, snažila jsem se s mojí mandantkou chronologicky popsat, jak to v ten osudný den vše bylo a jak jsem řekla, myslím si, že není jediná, kdo ten den mohl onen obnos z banky ukrást a dále si myslíme, že paní Levantová právě k tomu měla pádný důvod, protože se mé mandantce chtěla pomstit z důvodu toho, že ji opustil manžel mé mandantky. Děkuji. Pardon, to mi přijde jako konstrukt úplně, to je jako z Ríše snou. Děkuji, váš výslech skončil, prosím. Paní doktorko, máte nějaké otázky na pana navrhovatele? Jistě mám. Takže se postavte, pane navrhovateli. Pane navrhovateli, vy jste v začátku svého výslechu uvedl, panu soudci uvedl, že má mandantka byla vždy spolehlivá, nikdy neměla žádný problém za těch 5 let. Nepřijde vám, že by to z její strany byla hloupost, kdyby takhle ukradla 500 tisíc korun? A to víte, že mi to leží v hlavě. No a jaké proto máte ale vysvětlení? No tak ponuka sa mi ako jediné v podstate to, že sa dostala do nejakej stresujúcej, nepredvídateľnej situácie a chcela si rýchle pomôcť. Ale ja som vám říkala, my sme v pořádku s manželem, my sa máme dobře, co potrebujeme, to máme. Přesně tak, moje kolegyně zde uvedla, že není v žádné dluhové pasti, že žádný velký obnos peněz nepotřebuje, to, že v minulosti měla nějaké problémy se splácením hypotéky, to se samozřejmě může stát každému a předpokládám, že žena, která dělá v bankovním sektoru, tak moc dobře ví, co se stane, když se hypotéka nesplácí, takže já tomu pořád nerozumím, proč bych chtěla takto velký obnos peněz odcizit. No víte, previnil, co vy do hlavy nevidíte. A prostě nastane stresová situace a potom se jedná z krátkovitou. Všechno je možné. Takže vy jste skutečně přesvědčen, že ty peníze vzala moje mandantka? A o to nejde, či jsem přesvědčený, ale fakta jsou fakta. Inventura dopadla jako dopadla. To já nerozporuji. Ano, inventura dopadla tak, jak dopadla. 500 tisíc skutečně v pokladně chybí. Nicméně vás vážně nenapadlo, že ty peníze mohl vzít někdo jiný a ne moje mandantka? Byl v pokladni, byla paní odporkyně a Beata. Paní Levantová. No, ano, právě jste se od mé mandantky dozvěděl, že nebyla v pokladně sama, že tam byla s její bývalou nejlepší kamarádkou, paní Levantovou, která, jak jste, doufám, dobře poslouchal, měla důvod k tomu tyto peníze odnést, protože by se tím pomstila mé mandance. Co na to říkáte? To je prostá spekulace, prosím, to tím tak.
tak naši svědkyni, kterou... Námitka se připouští. Paní doktorko, veďte výslech, prosím, jiným směrem, ano? Dobře, zeptám se takto, vy nemáte v bance nainstalovaný kamerový systém? Ale to jistě, že máme v banke nainstalovaný kamerový systém, akorát je smerovaný viacej do klientské zóny. My nepotřebujeme mít na kamere úradníků banky. Víte, je to jako s cukrármi. Keď vyrábajú svoje cukroví, tak sú výrobcovia, ale už s tým jedením už im to moc nechutí. Takže my sme zameraní viacej do tých kolizných zón. Jo, to byl veľmi zajímavý prímier, pane navrhovateli. Dobře, nyní by mě zajímalo, jak na vás působila paní Lavantová, když vám přišla oznámit, že má mandantka spáchala údajný trestný čin. No, vypadala velice důvěryhodně, byla rozrušená a oznámila, co se stalo. Ano. S tím, že si plní svoji občanskou povinnost a byla tak přesvědčivá, že jsem je to prostě uvěřil v daný moment. A potrefená husa se vždycky ozve. To je zajímavé, že paní Lavantová na vás působí velmi přesvědčivě, má mandantka na vás snad přesvědčivě nepůsobí? No, viete, ja som musel postupovať striktne podľa interného predpisu. Ja tomu samozrejme rozumím. Rozumím, že ste musel postupovať striktne podľa interných. Tak ja bych to dopovedal z dovolenia. Interných predpisu, prosím. Prišla pani Lavantová a oznámila mi, že videla od pani odporkyňu, jak si dáva balíček s väčším obnosom peňazí do tašky, keď odchádzali. Nariadil som inventúru, v inventúre bolo manko 500 000 korún a to je celé. Ano, my tady toto, pane navrhovateli, nerozporujeme. To jsou fakta, která byly předložena i soudu. Nicméně já jsem se ptala na váš osobní názor, proč věříte více paní Lavantové a nevěříte mé mandance, která ve vaší bance pracuje 5 let a nikdy žádné problémy neměla. Samozřejmě rozumím tomu, že jste vycházel z interních předpisů a mé mandance jste tedy dal. To není nic osobného, moje prostě jsou to fakta. Prostě jenom hájí, protože ten čin skutečně neudělala, tedy dle jejich slov. Žádný pachatel zvenčí neexistuje, protože to by bylo samozřejmě vidno na kamerovém systému a vy pouze bráníte zájmy svého zaměstnavatele. Děkuji, já nemám další otázky. Dobře, děkuji. Pane doktore, máte vy nějaké otázky na svého mandanta? Prosím, zůstaňte stát. Pane navrhovateli, kdybyste měl srovnat obě pracovnice, o kterých se tady hovořilo, tedy o paní odpůrkyni a paní Lavantové, na kterou je nebo by byl větší spolech? Ono je to taká dosť ťažká otázka. Ja som bol spokojný s obidvomi. A už to neplatí? No, pochopiteľne, vzhľadom k situácii, do ktorej sme sa dostali, tak musel som dať výpoveď, takže už to neplatí. Dobře, když vám pani Lavantová nahlásila, tady se použilo slovo udala, to bych jaksi do toho nezasahoval, ale když vám nahlásila onu situaci, onu ztrátu těch peněz, co jste udělal? No, mojou povinností je zajistit důkazy toho, jaký je stav věci v banke. No a postupoval jsem striktně podle interného předpisu a nariadil jsem jim. Takže jste paní Lavantové věřil? Ano, no. Ale vy nemáte ani žádný důkaz, že jsem to byla já. Ale nemám ani důkaz, že jste to nebyla vy. To je tvrzení proti tvrzení. Já bych rád ještě dokončil otázky, nebo položil ještě jednu otázku. Setkal jste se někdy se ztrátou takového množství peněz? Může nastat chyba, ano, ale 500 000 korun to už není asi. Ne, vďaka Bohu ne, já doufám, že už se to nestane. Já bych to jenom shrnul, navrhovatel postupoval přesně podle interních předpisů banky, tak jak jsme si to tady vyslechli z obou stran, takhle to prostě zafungovalo. Takže zcizení peněz, dá se říci, tady budeme řešit, ale doufám, že se nám podaří nějakým způsobem ještě objasnit, jak to celé doopravdy bylo. Nemám zatím další otázky, já myslím, dobře, že navrhovatel jednal tak, jak váš výslech skončil, pane navrhovateli, můžete se posadit, budeme pokračovat výslechem svědků. Jednání pokračuje v dokazování výslechem první svědkyně. Soud předvolává paní Beatu Lavantovou. Dobrý den, paní svědkyně. Dobrý den. V jakém vztahu jste k účastníkům jednání?
Jmenuji se Beáta Lavantová a pracuji v bance, kde je ředitelem pan navrhovatel a paní odpůrkyně je moje bývalá spolupracovnice a přítelkyně. Paní svědkyně, víte, proč jste byla dnes předvolána? Ano, abych dosvědčila to, co odpůrkyni provedla. Viděla jsem to na vlastní oči. Jsi na sebe hrdá. Nebudu to komentovat. Dobře, ale budete určitě komentovat to, co jste viděla na vlastní oči? Ano, když jsem vcházela do místnosti, tak jsem viděla prudký pohyb, jak odpůrkyně něco vkládala do tašky. A protože mám vycvičené oči na peníze, tak jsem si všimla, jak tam vkládá štůsek bankovek. Pane soudce, ale ta mrcha lže, to vůbec není pravda. Co jsem viděla, to jsem viděla. Proč lžeš? Dobře, paní svědkyně, popište nám prosím, kdy jste spatřila s paní odpůrkyni, jak bere peníze z trezoru. Protože jsme byli kamarádky, tak jsem za ní občas chodila, když se uzavřely pokladny na kus řeči. Mm-hmm. Takže po uzavření pokladen. Na kus řeči a to bylo často? To ne, to by nám pan ředitel nedovolil. Dobrá, ale kdy jste jí tedy paní svědkyně navštívila naposledy? Bylo to 9. července 2018, to si pamatuji. Bylo po uzavření banky a já jsem šla za paní odpůrkyní a ptala jsem se jí, jestli už nepůjde domů. A co bylo dál? Paní odpůrkyně byla dosti zmatená a takové zvláštní chování a když jsem se jí na něco zeptala, tak jenom něco zamumlala. Bylo to takové zvláštní. A co bylo zvláštní, prosím? Její chování. Takhle se normálně nechovala. Protože jsi čůza a snažila jsi se mi odloudit manžela. Jenomže potom, když ti řekl, že mě neopustí a zůstane se mnou, tak jsi se začala mstít a udělala si mi tohleto. Jsi normální s***ně. Já bych tohleto nekomentovala. Nechte to laskavě, pane navrhovateli, na mě. Napomínat paní odpůrkyni mohu v tomto případě pouze já. Takže paní odpůrkyně, postavte se. Já vás varuji, opravdu tahle slovíčka k soudu nepatří. Ale vy to jistě víte, takže vás na to nemusím upozorňovat. Ale vidíte, jak je arrogantní. Já to vidím, ale nediskutujte se mnou. Já chápu vaše emoce, ale laskavě chovejte se slušně a posaďte se. Tak. Promiňte. Vy jste viděla nějaké zvláštní chování a viděla jste něco konkrétního, paní svědkyně? Ano, viděla jsem, jak paní odpůrkyně vkládá štůsek bankovek do své tašky. Jak už jsem řekla, viděla jsem, co jsem viděla. Viděla jste to? Ano. Mohla jste se splést také, ne? Ne, to si nemyslím, protože, jak už jsem řekla, paní odpůrkyně se chovala zvláštně, takhle jsem ji nikdy neviděla. A když jsem se druhý den jako, nebo já jsem vlastně nevěřila vlastním očím, nechala jsem si to proběhnout v hlavě přes noc a druhý den jsem šla za panem ředitelem, tedy panem navrhovatelem a řekla jsem mu, čeho jsem byla svědkem. Dobrá, ale pan navrhovatel tedy potom nechal provést inventuru, ano? Ano, přesně tak to bylo. A kontrola prokázala, že jsem doopravdy měla pravdu a peníze v trezoru chyběly. Byla to, prosím tě, proč no, to kontrola děláš? Prokázala, že jste měla pravdu v tom, že ty peníze chyběly, ale ne, kdo je vzal. Od toho je vlastně dnešní jednání. Mně to prozatím stačí. Vy jste byla, paní svědkyně, předvolána stranou pana navrhovatele. Pan právní zástupce navrhovatele vám nyní bude pokládat otázky. Jako první, prosím, pane doktore. Ano. Paní svědkyně, vy jste uvedla, že jste byli s paní odpůrkyní přítelkyně. Ano, padli jsme si do oka, takže jsme společně trávili víkendy. Jak ty víkendy, můžete nám popsat, jak ty víkendy vypadaly zhruba? Jezdili jsme na různé výlety a nebo jsme se společně scházeli na chatě. Aha, ale nebyli jste tam asi sami dvě? Ne, to ne. Byli jsme vždycky v doprovodu našich manželů. A pak spala s mým. Ti si také velmi rozuměli. No, byste si samozřejmě asi, jak jsme tak tady už zaslechli, s manželem paní odpůrkyně trošku rozuměla více, že? Jestli narážíte na můj románek. Dobře, kdy k tomu došlo? Kdy k tomu došlo? Ano.
Zhruba v červnu jsme měli grilovací párty u nás na chatě. Trošku jsme popili. Manžel od půrkyně za mnou přišel a udělal mi milostný návrh. Já jsem chtěla odmítnout, ale... Manžel, to je lež. Necháte mě doříct. Manžel od půrkyně byl velmi neodbitný, no? A já jsem podlehla. Byli jsme trošku upilí. Dobře, takže tady pod vlivem alkoholu. O vašem románku od půrkyně věděla? Myslím si, že ne. Ale románek hodně brzy skončil. Dobrá, věděla proč? Jsem o něm. Manžel mi to řekl. Ptám se já, proč skončil ten románek? Pan manžel od půrkyně byl velmi nezajímavý člověk. A navíc mu šlo jenom o jedno, o sex. Dobře. A já jsem nechtěla rozvracet rodinu. Dobře. Ale to je lež, můj manžel se vykašlal na ní. Detaily necháme stranou. Tak ať nelží. Stavíme časovou osu, ano? Že kdy to skončilo? Skončilo to, když jsem udala paní od půrkyni. Dobře. Takže tím skončilo i vaše přátelství. Ano. Definitivně. Nemohla to unést. No, zapravdu se platí. No, tak já myslím, že z výpovědí paní svědkyně jsme vyslechli všechno to, co tady bylo v tomto směru řečeno. Dozvěděli jsme se, jak k penězům, tedy k té ztrátě, k odcizení peněz přesně došlo, tedy z této výpovědi. To, že tam byly nějaké si vnitřní osobní vztahy, myslím, že na tom asi nelze stavět, takže pro mě to takhle stačí. Nemám další otázku na paní svědkyni. Děkuji. Dobře, děkuji. Paní doktorko, máte vy nějaké otázky na paní svědkyni? Jistě mám, tak na čem můj kolega stavět nechce, tak já to na tom postavím. Paní svědkyně, váš morální profil je skutečně velmi zajímavý, když si začnete něco s ženatým mužem, takže přiznáváte, že jste tedy měla milostný poměr s manželem mé mandantky. Je přiznávám. To tak? A je také pravdou, že tento milostný poměr ukončil manžel mé mandantky? A to vám řekl kdo? To nám řekl přímo manžel mé mandantky, pan Radvaňský, osobně, prosím. To je mu podobné. Aha. Nejdřív se kasá, jak se kvůli mě rozvede, a pak si hraje na nevinátku. No, víte, já to vidím trochu jinak. Vy jste se prostě jednoduše mé mandance chtěla pomstit, protože za tento údajný trestný čin, kdyby se tady prokázal, že to má mandantka udělala, by skončila ve vězení a vy byste měla volné pole působnosti a i nadále byste mohla tedy udržovat milostný vztah s manželem mé mandantky. Co si to dovolujete? To je čirá spekulace. Já mám ruce čisté a navíc poměr s panem Radvaňským jsem ukončila dávno předtím. Dobře, takže vy máte ruce čisté, fajn. Chudák můj muž. Můžete mi říct, v té pokladně ten den, když byla má mandantka, byla jste tam s ní? Ano. Dobře, byla jste tam s ní. Kdy to tak zhruba bylo časově? Zhruba, když se uzavřela banka. Byli jste tam sami dvě? Myslím si, že ano. Má mandantka byla tam s vámi celou dobu nebo si někam odběhla? Ne, na chvilku si odskočila, šla mi pro... Náplast. Šla vám pro náplast? Vy jste měla bolístku na nožičce? No, měla jsem nové lodičky, takže jsem mi udělal půjč. Vy jste měla nové lodičky a moje mandantka v dobré vůli vám odešla k sobě do kabelky pro náplast, abyste si tedy tu bolístku mohla zalepit. Přesně. To byla ale přesně ta chvíle, kdy jste zůstala v pokladně sama. Aha, vy chcete naznačit, že jsem ty peníze ukradla já? Já nic naznačit nechci. Já jsem o tom totiž přesvědčena, paní svědkyně. Já jsem přesvědčena o tom, že to byla přesně ta chvíle, kdy jste využila toho, že má mandantka odešla z pokladny, což samozřejmě bylo její pochybení, to přiznáváme. Nicméně to byla přesně ta chvíle, kdy vy jste se jí mohla pomstit za to, že její muž vás opustil. Ne, já jsem pouze čekala, až se paní odpůrkyně vrátí a byla to chvilka, ani ne půl minuty. Vy jste čekala, až se paní odpůrkyně vrátí. Víte, mě ve vašem výslechu zaujala ještě jedna věc. Vy jste uvedla, že si má mandantka dávala peníze do kabelky. Mm-hmm. Je to tak? Jakou barvu měla ta kabelka? Myslím si, že černou. Vážený soude, mohu položit doplňující otázku mé mandance? Samozřejmě, prosím. Můžete se postavit? Paní odpůrkyně, máte černou kabelku? Nemám černou kabelku, měla jsem červenou kabelku. Měla jste červenou kabelku, děkuji.
Paní svědkyně. Posaďte se. Paní svědkyně, vy nepoznáte barvu kabelky, ale tvrdíte, že jste přesvědčena o tom, že má mandantka si dávala peníze do kabelky. Nezlobte se, ale teď bych zpochybnila váš zrak, nehledě na to, že nosíte brýle. Myslím si, že barvy poznám. No tak evidentně nepoznáte, když moje mandantka měla červenou kabelku a vy tvrdíte, že černou. Proto si myslím, že jste celou záležitost na moji mandantku připravila, velmi dobře jste se na to připravila. Vymyslela jste si, že máte nějakou bolístku na nožičce z nových lodiček. Přinutila jste moji mandantku, aby si zašla pro náplast do kabelky, abyste využila zprostě celé situace, abyste si ji pomstila a ty bankovky do kabelky jste si dala vy. Děkuji, nemám další otázky. Dobře, děkuji. Paní svědkyně, váš výslech skončil, můžete se... Prosím? Jeden drobný dotaz. Já bych tady, paní kolegyně, jak si to je tvrzení proti tvrzení. Na to, jakou měla kabelku, tak na to potřebujeme záznam z bezpečnostních kamer, které jsou umístěny v bance. Ať v té části, o které hovoříme, kdy je tedy v tom prostoru, anebo v těch volných prostorách, kde prochází zaměstnanci, tak tam jsou kamery umístěny také. A tam bychom se dozvěděli, jakou de facto jste měla kabelku, jestli červená nebo černá. Každá můžete tvrdit svoje. Tvrzení proti tvrzení. Všichni vědí, že chodím do práce vždycky s červenou kabelkou. Pane řediteli, vy víte, že, promiňte, mohu položit dotaz? Prosím. Pane navrhovateli, postavte se, prosím. Vy víte, jaká je barevná skladba kabelek vašich zaměstnankyň? Že tady máme pouze dvě. Chlapa se na to ptejte. Prepáčte, ale tento detail fakt nevím. Já myslím, že bychom to měli nechat na kamerovém systému, pokud se na tomto důkazu chceme točit. Děkuji, to stačí. Jistě, dobře, vážený kolego, ale jak jistě víte za svou dlouholetou praxi, tak důkazní břemeno je na vaší straně, takže se snažte. Děkuji. Dobře, posaďte se. Děkuji, pane doktore. K tomu ke všemu se ještě dostaneme, doufám. Paní svědkyně, váš výslek skončil, můžete se posadit. Jednání pokračuje výslechem druhého svědka. Soud předvolává pana Adama Lesáka. Dobrý den. Dobrý den, pane svědku. V jakém vztahu jste k účastníkům jednání? Takže já se vám představím, já jsem Adam Lesák. A paní odpůrkyně znám, která si mě objednala na služby. A pana navrhovatele se znám, jenom jsme se viděli jenom jednou, vše šetření věci. Objednala si služby jaké? Abych dokázal, že přítelkyně, manžela prostě lže. Dobře, dokázal jak? Vy se živíte čím, prosím? Jo, já se omlouvám, se živím se jako soukromý detektiv. Ano, to mě zajímá. Dobrá, takže paní odpůrkyně si vás jaksi... Ano, si mě objednala. Objednala, dobře. Služby. Pane svědku. Ano. Ona si vás objednala, jak jste se tedy konkrétně, popište nám to, dostal k té práci? Takhle, ona právě, jak jsem teď říkal, přítelkyně manžela, prostě, aby dokázal, že prostě lže. To je lež. Aby dokázal. V tom byla tedy ta jakosi pomoc vaše, tedy jako ano, soukromého tak. detektiva. Byl jste seznámen s tím, o co se jednalo? Určitě, tak to bylo jako první, co jsem chtěl vědět, že abych věděl, o co jde, že jo, takže... Dobře, a... Patří to mý práci, ano. Ano, ano. Takže, pane svědku, ano. Vy jste tomu, co vám říkala tedy paní odpůrkyně, její manžel, bezvýhradně věřil? Ano, tak to je první základ, který abych prostě důvěřoval klientům. Dobrá, to chápu. K jakému závěru jste došel? Došel jsem k závěru, že prostě moje paní odpůrkyně to neudělala. Jo. Že to neudělala? Ne. Podle vašeho názoru. Tak, máte na to důkaz, nebo? Mám důkaz to, že paní svědkyně Lavandová prostě ty peníze ukradla prostě a těch 5000, ty bankovky, prostě tu bankovku, prostě těch 5000 jsou označeny kódem, že jo, bezpečnostní. Číselným kódem, promiňte. Počkejte, 5000? Ano, protože paní svědkyně byla v butiku a platila 5000, že jo? A to má být podle vás ne, jako tak důkaz? To samozřejmě není jenom důkaz, jestli je tam záznam kamerových tohle. A dneska v běžné době se 5000 neplatí. Tak možná vy. No tak to říkáte možná vy, ale... No tak to nevím, o tom nejsem úplně přesvědčen.
že se dnes 5000 neplatí. No, ne, pane soudce, není to častý. Nezlobte se na mě, ale není to častý. Dobře, asi to není časté, ale přece jenom mi to nepřipadá. Tak víte, co o paní svědkyni je známo, že už dvakrát kradla v obchodě, co jsem si teda já zjistil. To už je dávno, pane soudce. Svědek mě akorát očerňuje. Ale... Ne, říká pravdu. Ty se do toho nepleš. Dobrá, já myslím, že k tomuhle, ke všemu se ještě dostaneme. Od toho jsou tady také právní zástupci. Vy jste byl předvolán stranou paní odpůrkyně. Ano. Paní právní zástupkyně odpůrkyně vám nyní bude pokládat otázky jako první. Prosím, paní doktor. Děkuji. Pane svědku, předpokládám, že jako soukromý detektiv jste pořádně prověřil i paní svědkyni Levantovou. Určitě. Já jsem si jako první o ní zjistil. Co konkrétně jste zjistil? Tak já jsem si vlastně zjistil, jak jsem mu říkal, že dvakrát kradla v obchodě. Ano. Dluží státu peníze. Ještě jo? Prkotina. Prkotina je u vás 120 tisíc? No, ona nezná hodnotu peněz. To by byla to říká ta jiná práva. Kauza, to by se musela s paní svědkyní soudit například stát, nebo komu to dluží. Nicméně, pojďme k dnešní kauze. To, co je podstatné pro dnešní kauzu. Ano. Takže prostě, když udělala zásadní chybu, ona si myslela, že udělá tady to, ale prostě šla do toho obchodu, platila tou 5000, což vlastně to byl ten balík těch peněz, těch 500 000, byl 5000, mm-hmm. jo, takže a vlastně ten číselný prostě jako kód těch bankovek. Ano, prostě... máte pravdu, že každá bankovka má své specifické číslo, podle kterého se dá i zjistit, odkud ty bankovky jsou a kdo s nimi platil. Vážený soude, já bych ráda nyní předložila krátkou cestou důkaz, který tedy mi předal pan svědek před tímto jednáním. Je tam seznam, číselný seznam odcizených bankovek, dále je zde zmiňovaná 5000 Kč, kterou platila paní svědkyně v butiku a dále poté také videozáznam, který vše zachytil. Mohu prosím krátkou cestou? Prosím, přistupte, paní doktorko. Děkuji. No. Chce protistrana nahlédnout? Ano. Prosím, pane doktore. Děkuji. A já jsem vám věřil, paní kolegyně. Že to tu hráme za hru. Já jsem vám to říkala. Děkuji. Pardon. Chcete pokračovat, paní doktorko? Děkuji, já myslím, že není potřeba. Svědek podle mého názoru předložil důkazy, které jasně usvědčují svědkyni Levantovou, že tento čin, ze kterého obvinila moji mandantku a následně dostala výpověď ze strany pana navrhovatele, provedla právě ona. Děkuji. Děkuji. Pane doktore, máte vy nějaké otázky na pana svědka? Prosím. My se tady s panem navrhovatelem tak trošku dostáváme do role diváku, nicméně bych se rád zeptal. Z videozáznamu z banky není patrné, kdo teda ty peníze vzal. To už jsme si tady jaksi řekli. Pane zástupce, ano. Sice to není vidět patrný, ale sice v ty kamery jsou vidět vlastně do prostoru, jo? Není to vidět přímo. Ona právě využila ty situace, že ty kamery zakryla. Jo, že si svým postavením zakryla a... Co to dovolujete? No tak... Já si nic nedovoluju! Nenechte se rozhodit, to je zbytečné. Dobře, vy jste tedy šel do butiku, sledoval jste tedy paní svědkyni a vám, promiňte mi ten dotaz, vám vydali tu 5000? Ano, jako, sice to nebylo jako tak úplně jednoduchý, že jo, ale přišel jsem do butiku, požádal jsem vedoucí o vydání peněz, ty 5000 Kč, protože jsem se prokázal svojí licencí, že pracuji jako soukromý detektiv. Mm-hmm. Dneska v tomhle týdle práci není problém. Jo, když prostě jenom na slušným chováním a domluvit se. Je to překvapivé, ale stalo se. Ovšem bankovka se mohla dostat do rukou svědkyně zcela náhodně. Už mohla být vržena v oběhu. Ale prosím vás. Kdyby jí policie vyslechla, tak se najde zbytek i 495 tisíc, že jo? A dneska není problém. Kdyby policie vyslechla. Dobře, když to shrnu, tak výpověď svědka přinesla určité nové skutečnosti. Nicméně my jsme stále v té pozici, kdy jde o těch 500 000, které chybí v bance. O tom, kdo je odcizil, ještě asi zřejmě budeme jednat, protože tady de facto se nabízí nová. Odcizila je další, paní Levantová. Ještě jedna verze, že obě dámy mohly být spolčeny. I tudy vede cesta.
Námitka, vážený kolego, ale z vás se stává Andersen. To nemyslíte vážně. Dobrá, námitka se nepřipouští, prosím, pokračujte. Já nebudu reagovat na moji kolegyně, zřejmě dneska nemá dobrý den, takže pro nás, to je poslední otázka, děkujeme. Dobře, děkuji. Pane soudce, mohla bych prosím položit doplňující otázku svědkyni? Prosím. Paní svědkyni, můžete se postavit? Ač to tedy měl udělat můj kolega, protože jste jeho svědek, chci se přece jenom zeptat, nechcete se ke svému činu doznat v rámci polehčující okolnosti, abyste získala nižší trest? Nemám důvod, já jsem nic neudělala. Dobře, nyní pochybuji i o vaší inteligenci. Děkuji. Dobře, děkuji, posaďte se. Vy se můžete také posadit, pane svědku, váš výslech skončil. Děkuji vám. Právní zástupci, máte nějaké návrhy na doplnění dokazování? No, my jsme de facto v rozpadcích, protože ty nové skutečnosti, které jsme tu shromáždili, kdy vlastně se situace převrací, kdy z svědkyně se stává de facto pachatelka ono zmíněné krádeže, takže ale chceme, aby spravedlnosti bylo učiněno zadost. Pokud soud dospěje k definitivnímu závěru, tak jsme s navrhovatelem ochotni přijmout určité kroky. Tedy kroky změny pohledu k tomuto případu. Děkuji. Dobře, děkuji. Vaše strana? Vážený soude, my jsme na rozpaky mého kolegy ze soudních pojednávání samozřejmě zvyklí. My naopak v rozpacích nejsme, protože si myslím, že jsme doložili dostatečné důkazy na to, že má klientka nic neudělala. Děkuji. Dobrá, děkuji. Paní doktorko, tak, pane navrhovateli, postavte se, vy nadále trváte na svém návrhu? Na žalobě jako také trváme, akorát podle skutečnosti, které jsme tu zjistili, tak se asi změní osoby. Ano, samozřejmě, děkuji, posaďte se. Paní odpůrkyně, postavte se, vy nadále s podaným návrhem nesouhlasíte? Ne, nadále nesouhlasím, jsem čistá jako lilie. Děkuji, soud rozhodne. Přítomní, povstaňte a vyslechněte rozsudek. Jménem republiky. Žaloba vůči odpůrkyni se zamítá. Navrhovatel je povinen zaplatit odpůrkyni 38 478 korun na náhradě nákladů řízení, a to do 3 dnů od právní moci tohoto rozsudku. Beata Lavantová, narozená 6.4.1993, je vina ze spáchání trestného činu krádeže, trestného činu křivého obvinění a trestného činu křivého svědectví a odsuzuje se k úhrnému trestu odnětí svobody v trvání 2 let nepodmíněně. Beatě Lavantové se ukládá povinnost zaplatit 500 tisíc korun s 8% ročním úrokem k rukám navrhovatele. Soud skončil, můžete odejít. Blanka Radvaňská si oddechla. Ztratila jednu přítelkyni, ale už jí nehrozilo vězení. A co mohlo Beatu dovést k trestnému činu? Chtěla si jako zhrzená milenka pomstít manželovi Blanky, že ji opustil, nebo si ho chtěla naopak k sobě tímto činem znovu připoutat tím, že pošpiní jeho ženu? Nebo byla finančně v úzkých a naskytlo se jí neočekávaně řešení? To už se nedozvíme. Tolstoj napsal: falešný přítel je horší než nepřítel, protože nepříteli se vyhýbáš, když to příteli věříš. Přejme Blance, aby příště byla při výběru přítelkyně opatrnější.